Koučovací výcvik se Soňou Staňkovou jsem absolvovala v rámci projektu Posílená charita Wi-Fi za zajetých kolejí, který pro charitu Svitavy zaplatila nadace OSF. A já jsem za to velmi vděčná, protože ten výcvik byl skvělý. Moc se mi líbilo, že jsme nacházeli jak vlastní zdroje, tak jsme díky koučovacímu přístupu zaměřenému na empowerment se naučili, jak nacházet zdroje u našich klientů. A to je to zásadní, co jsem se dozvěděla. Že každý dokáže žít svůj život, každý má recept na to, jak žít svůj život a nejlépe ví, co má udělat pro to, aby dosáhl svých cílů. A líbilo se mi, že jsme získali baterii otázek a že jsme získali dobrý plán nebo postup na to, jak vlastně toho docílit, aby člověk na to přišel. Taky se mi hodně líbila práce s týmovou dynamikou, protože pracuji jako ředitelka organizace a moc mě to bavilo zjišťovat, kdo je kdo a proč některé věci fungují a jiné ne a jak se s tím dá pracovat. Soňa Staňková byla strašně fajn, příjemná a zároveň to celé bylo strukturované a mělo to řád a logiku a vedlo to k cíli. No, já to všem doporučuju, protože už i já jsem coach, takže vás všechny zdravím.